Tento průvodce je ideální pro pracovníky pokojové služby, kteří dbají na každý detail při úklidu hotelových pokojů. Chcete, aby váš hotelový pokoj ohromil hosty nejen vzhledem, ale i vůní? Dnes vám ukážeme, jak správně provonět hotelový pokoj pomocí vonného oleje Kalašanty. Je to jednoduchý způsob, jak vytvořit nezapomenutelnou atmosféru. Krok první. Zkontrolujte nastavení koncovky rozprašovače. Než začnete, ujistěte se, že rozprašovač je nastaven na optimální mlhu. Díky tomu se olej rovnoměrně rozptýlí ve vzduchu a vytvoří jemnou, příjemnou vůni. Krok druhý. Provonění pokoje. Po dokončení úklidu se přesuňte do centrálního bodu místnosti. Jemně nastříkejte vonný olej Kalašanty, dvakrát dávkujte produkt do vzduchu. Krok třetí. Provonění toalety. Na toaletě je nejlepší aplikovat vůni na dno umyvadla nebo na dlaždice. V závislosti na velikosti místnosti provoněte 1 nebo 2 místa. Můžeš také nastříkat hadřík a otřít s ním povrch. Po aplikaci oleje můžeš jemně otřít povrch měkkým hadříkem. To umožní rovnoměrné rozprostření vůně a dodatečný lesk. Díky těmto 3 jednoduchým krokům se každý hotelový pokoj stane místem, kam se hosté budou chtít vracet. Skvělou praxí je také provonění míst a pytlů, ve kterých je skladováno čisté ložní prádlo a ručníky. Vonný olej Kalašanty. Přivítej své hosty krásnou vůní